Ahoj, já jsem Tomáš Skok, autor kurzu Video Sound Recording a zakladatel obchodu Šeprozvuk.cz A v dnešním videu si srovnáme zvuk bezdrátového systému s kopovým mikrofonem Sennheiser EV 112 PG4 a Sony UVPD 11. Takže test bude probíhat následovně. Oba systémy umějí přenášet zvuk linkové úrovně a to zejména proto, abyste jimi mohli posílat zvuk nejenom z klopového mikrofonu, ale také třeba z mixážního pultu. Proto jsem nejdříve přes vysílač Sony a pak přes vysílač Sennheiser pustil speciální skladbu složenou z hudby, ženského a mužského zpěvu a nakonec mužské a ženské řeči, Toto jsem přes zvukovou kartu nahrál a nyní vám ukážu, na co jsem přišel. Takže nasete sluchátka a dobře poslouchejte. Ukážeme si totiž ty hlavní rozdíly. Nyní pustím kousek originální hudby a hned na to stejnou pasáž přenesenou přes systém Sennheiser. Takže tady je ten originální zvuk, který pak budeme posílat přes bezdrátové systémy. A hudba test loop. A teď Sennheiser. Originální zvuk. Přenesený přes Sennheiser. Když jsem to střídal, mohli jste slyšet jen malinký rozdíl. Nyní to stejné předvedu na systému Sony, takže nejdřív zase originální zvuk. Teď slyšíte Sony. Originál. No a nakonec ještě Sony a Sennheiser prostě mezi sebou. Takže začínám Sony. Takže pokud jste měli sluchátka, nebo máte dobré reproboxy, tak jste určitě slyšeli ten markantní rozdíl ve velikosti basu. Jak se ukázalo, tak systém Sony nedokáže přenášet tolik basů a hudba celkově nepůsobí jako originál. Pokud ale nechcete přenášet přes tyto systémy hudbu, není to pro vás důležité, protože hlas nepotřebuje tak nízké frekvence, pak je tady ale důležitější pasáž, kde se ukázalo, že Sony u vpd 11 má problém se sibilencemi. To si ukážeme tady na tomto kousku originálního zvuku, kde je ženský zpěv, protože ženský hlas je mnohem ostřejší. Takže pustím originál, který pak budeme přenášet přes bezdrátový systém Sony a pak Sennheiser. Is it you? Hear you say. A long time. A nyní pustím stejnou pasáž, ale tak, jak byla přenesená přes bezdrátový systém. Sony. Is it you, are we true? Slyšeli jste, jak to v některých částech praská? To není přebuzení, to je problém kompandéru. Když nyní pustím stejnou část na Sennheiseru, tak uslyšíte, že, že to bude bez problémů. Uh, takže jste slyšeli, že je to úplně v pořádku a je tam kompletní signál. Uh, ještě jednou to mezi sebou porovnám, ten Sony a Sennheiser, aby šel tenhle, ten problém lépe slyšet. Jo? Takže uh, tohle je ta nejhorší část na, vlastně na Sennheiseru. Uh, teda, pardon, uh, takže Sennheiser, tady je to v pořádku. Hey, say. <tip> A tady, a tady je Sony Jo, slyšíte, jak to tady v této části, kde jsou ty silné sibilence, Praska, jo. Na Sanojzdu to nedělá, ale tady na Sony to trochu prostě praska. Uvedené rozdíly v kvalitě zvuku nevznikají jen, když pouštíte zvuk z mixážního pultu přes kabel přímo do vysílače. Uvedené problémy systému Sony také vznikají i s připojeným mikrofonem. Tady tyto dvě stopy byly nahrány klopovými mikrofony před studiovým reproduktorem. Nebudu ukazovat basovou pasáž, protože ta se tady ztrácí, ale mohu vám pustit zase pasáž s ženským zpěvem, takže nejdříve pustím Sony. Is it you? Are we Zase jste mohli slyšet praskání kompandéru, teďka pustím pro srovnání Sony, ne pardon, za Is Jo, ještě přehraju rychle tu inkriminovanou pasáž párkrát. Hear you, Ooh. hear you say, hear you say, here you say. Along came time. Hear you say. Jo, takže Sony přenáší ten ženský zpěv s praskáním, jo, což je prostě problém a problém se sibelancemi. Zatímco Sony přenáší zvuk bez žádného praskání pěkně čistý. A znova opakuji, že se nejedná o přebuzení, k přebuzení máme ještě hodně daleko. Samozřejmě si musíte uvědomit, že při běžném používání Sony UVPD11 a běžné řeči se tyto problémy, které jsem popisoval v podstatě neobjevují. To jde poznat, když pustím další část naraného zvuku, tedy klasickou řeč. Tady mám loup, takže klasická řeč a originál zní takto. To musí být tedy nádherné šaty, říkal si císař. Kdybych si je oblékl, hned bych zjistil, kdo v mé říši nestačí na úřad, který zastává a rozeznal by chytré lidi od hlupáků. Tuhle látku mi musí okamžitě utkat. Takhle to zní přenesené přes Sony. To musí být tedy nádherné šaty, říkal si císař. Kdybych si je oblékl, hned bych zjistil, kdo v mé říši nestačí na úřad, který zastává a rozeznal by chytré lidi od hlupáků. Tuhle látku mi musejí okamžitě utkat. A tak to stejný zvuk přenesen přes Sennheiser. To musí být tedy nádherné šaty, říkal si císař. Kdybych si je oblékl, hned bych zjistil, kdo v mé říši nestačí na úřad, který zastává. A rozeznal bych chytré lidi od hlupáků. Tuhle látku mi musejí okamžitě utkat. A naposledy si srovnáme Sony a Sennheiser. Takže začínám Sennheiserem. To musí být tedy nádherné šaty, říkal si císař. Kdybych si je oblékl, hned bych zjistil, kdo v mé říši nestačí na úřad, který zastává. A rozeznal bych chytré lidi od hlupáků. Tuhle látku mi musí okamžitě utkat. To musí být tedy nádherné šaty, říkal si císař. Kdybych si je oblékl, hned bych zjistil, kdo v mé říši nestačí na úřad, který zastaví. Jak jste mohli slyšet, tak zvuk je skoro totožný, bez žádných výrazných artefaktů. Jen jde u tohoto hodně basového mužského hlasu slyšet, že Sony má o něco méně basové složky. Takže toto byly speciální testy a nyní si vyzkoušíme zvuk obou systémů při běžném použití. Umístil jsem oba dva klopové mikrofony vedle sebe, jak Sony, tak a Sennheiser. Nastavil jsem je na stejnou hlasitost a nahrál jsem zvuk na oba systémy s kopovým mikrofonem najednou. A nejdříve vám pustím, jak dopadl Sony. Letos sklidili rekordní úrodu. Sylvie si prostorovala pár ovocnářských příruček a prohlašovala o sobě, že je hotovou zahradnicí. Paní Glaverová temně utrousila, že bobule rostou sami, ať prý si počká, jak jí to půjde z květáky. Na těžkou práci najímala Sylvie Clarence doce, který před válkou pracoval jako pomocný zahradník na panství a poté, co byl kvůli zranění propuštěn z armády, nosil polovinu tváře zakrytou kovovou maskou a nechal se občas slyšet, že by rád pracoval jako prodavač. Takže toto byl testovací text a nyní ještě zasečím a tím vytvořím silné sibilant zvuky. S. S. Takže toto byl Sony a nyní pouštím Sennheiser. Letos sklidili rekordní úrodu. Sylvie si prostorovala pár ovocnářských příruček a prohlašovala o sobě, že je hotovou zahradnicí. Paní Glaverová temně utrousila, že bobule rostou sami, ať prý si počká, jak jí to půjde z květáky. Na těžkou práci najímala Sylvie Clarence doce, který před válkou pracoval jako pomocný zahradník na panství a poté, co byl kvůli zranění propuštěn z armády, nosil polovinu tváře zakrytou kovovou maskou a nechal se občas slyšet, že by rád pracoval jako prodavač. Takže toto byl testovací text a nyní ještě zasečím a tím vytvořím silné sibilant zvuky. Mohli jste slyšet, že zvuk obou mikrofonů je velmi podobný při běžné řeči, ale když jsem na systémy zatlačil silnými sibelencemi, tak jste mohli slyšet, jak kompandér systému Sony to nezvládá a praská, zatímco Sennheiser je přenáší pěkně a detálně. Tento stav není způsoben nastavením systému nejbrž kompandérem uvnitř Sony a bohužel čím silnější je audiosignál na vysílači, tím je praskání markantnější, ale přitom je zvuk na vysílači i přijímači, dokonce i na vstupu do počítače pořád velmi daleko od přebuzení. Je to bohužel taková nepříjemná vlastnost systému Sony, která se mi vůbec nelíbí a i když v běžném použití nejde téměř poznat, vědomí toho, že tam je, to pořád kazí. Takže uvědomte si prosím, že účelem tohoto testu bylo dohnat oba systémy na samý okraj možností toho, co zvládnou, aby se ukázalo, který je lepší. Je vcelku jasné, že většina bezdrátových mikrofonů, včetně těch nejlevnějších, zvládají průměrnou řeč, když mluvíte před kamerou. To byste si pak mohli koupit jakýkoliv systém, ale v tomto testu se právě ukázalo, že systém Sony sice zvládá tento průměr ale když jdete do detailu, tak už je to výrazně horší a přenášet zvuk z mixážního pultu nebo ženský zpěv už zvládá hodně špatně, takže pokud chcete systém, který přenáší zvuk stejně kvalitně, bez nutnosti speciálního nastavení, za jakýchkoliv podmínek, od nejnižších basů až po extremistické zvuky, jako jsou sibalence, tak zvolte jednoznačně Sennheiser. No a v případě, že si to také chcete vyzkoušet sami, tak dole v popisu videa si můžete stáhnout všechny čtyři stopy a také originální zvuk, který byl přes systémy přenášen a tyto nahrané zvuky si pak můžete sami umístit tak jako já do vašeho programu vedle sebe a detálně jich zvuk proskoumat. Takže toto byl kompletní a detailní zvukový srovnávací test systému Sony UVPD11 a Sennheiseru EV112PG4 a já doufám, že se vám test líbil, a dozvěděli jste se všechno, co jste chtěli vědět? No a pokud budete mít nějaké další dotazy, napište mi na e-mail videosanschepros.z nebo dolů do komentářů a já se na vás těším u dalšího videa.